Maria. Maria. Hry nám mohou nabídnout únik od reality a problémů našeho reálného života, avšak i naopak nám mohou poskytnout zážitek, který v nás vyvolá silné emoce a jednoduše nás dostane. V tu chvíli přijde moment, kdy slzičky začnou stékat po našich tvářích a nedokážeme se udržet. Dnes se tak podíváme na top herních momentů, které nás rozbrečely. Říká se, že žádný zaklínač nikdy nezemřel na smrtelné posteli. Bitva o Kaer Morhen v Zaklínači 3 toto rčení potvrzuje tím nejvíce zdrcujícím způsobem, jelikož při ní padne Vesemir, nejstarší zabiják příšer, který byl učitelem a otcem nejen Geralta z Rivie a ostatních zaklínačů, ale i dalších postav, například Ciri nebo Triss. Jsou to právě citové vazby s ostatními postavami, které dělají z dramatického vyvrcholení bitvy tak silný okamžik. Ten je navíc ještě silnější, pokud máte za sebou knihy od Andreje Sapkovského. V nichž je Vesemir podobně jako v herní trilogii studnicí moudrosti, zkušenosti a pochopení. Ztráta někoho, koho člověk díky knihám a hrám zná tolik let, zkrátka zabolí, bez ohledu na to, že se Vesemir do posledního okamžiku nevzdal, ani když ho měl nepřátelský divoký hon na lopatkách. Právě vzdor do posledního dechu způsobil jeho smrt. Ta měla paradoxně za následek spuštění schopností Ciri a ukončení bitvy v neprospěch sil divokého honu. Že to tedy nakonec není okamžik, kvůli němuž bychom měli brečet? Možná. Následný pohřeb však musel zlomit každého, kdo se považuje za fanouška Zaklínače. Nutno ale říct, že Zaklínač 3 umí vyvolat také slzy štěstí. Například okamžik nedlouho před bitvou, kdy se na nádvoří Kaer Morhen po tolika letech odloučení setká Ciri s Yennefer, mě i díky knižní předloze vždy spolehlivě dojme. Třetí díl legendární série Amnesia s pod názvem Rebirth si bere na paškál spoustu děsivých témat, jako například mimozemské opuštěné světy, temné jeskyně uprostřed alžírských pouští a nebo samozřejmě mrtvolné gůly, co vás po celou hru nahánějí. Zdaleka nejděsivější a zároveň nejsmutnější věc, kterou jsem během hry zažila, byl ovšem porod, který byla hlavní postava Tazi nucena zvládnout, ačkoliv se jednoduše řečeno pokazilo naprosto vše, co jen mohlo. Říkejte si o mne, že jsem citlivá anebo klasická ženská, ale v moment, kdy po x hodinách překonávání nespočtu životních nebezpečí se Tazi probudí a zjistí, že jí praskla voda, to se mnou slušně otřáslo. Nejenom proto, že jsem se bála o hlavní hrdinku, ale protože jsem se bála i o její dítě. Celých dalších přibližně 10 minut, kdy se v bolestech Tazi snaží dojít do bezpečného místa, kde by se jí dostalo pomoci při porodu, jsem upřímně strávila v slzách, protože bolestivé funění a nářky, jenž mají znovu alespoň o kousek oddálit příchod miminka, se prostě zarývají do srdce. A nenechte mě začít mluvit o cutscéně, která zachycuje porod samotný. Tam se mi zaslzí očka pokaždé, protože hlavní hrdinku neskutečně obdivuji a jsem strašně vděčná, že vše zvládla a miminko je v pořádku. Tedy alespoň prozatím v pořádku. Další horská dráha emocí se nezastavitelně blíží. Eri se vůbec setají tím, že by u her nedokázal brečet. Vlastně mnohdy až hrozná citlivka a momentu, kde dokázal uronit slzu, by našel rozhodně víc. Hlavním favoritem byl dlouho druhý díl The Last of Us, ale pak si vzpomněl na to, že tu byl ještě jeden moment. Moment, který byl daleko smutnější. Pokud jste Spider-Man na PS4 z roku 2018 ještě nehráli, připravte se, protože konec je opravdu smutný. Zde se totiž Peter musí naposledy rozloučit se svojí tetičkou May. Scéna je dojemná nejen díky smutku, který Peter prožívá, ale zároveň i díky tomu, že May už nějakou dobu věděla, kdo se za maskou Spider-Mana skrývá. Peter se totiž musí rozhodnout, jestli protilátku na vir aplikuje tetičce, nebo jí dá doktorům, aby vyvinuli protilátku. Jenže to by bylo pro May už pozdě. Poslední slova, která stihne říct, jsou, že na něj není hrdá jenom ona, ale že i strýček Ben by určitě byl. Komu mohlo u této scény zůstat oko suché? Nechajte to na Ragnara Thornquista, aby vám predstavil úžasný príbeh, skvelé postavy, nádherný svet plný nápadov a bezhraničnej fantázie a potom vás totálne deprimoval záverom a roztlačil vám mozog na kašu. Teda aspoň kedy si to platilo, v posledných rokoch totiž tento vývojár tak trochu stratil dých.
To však nič nemení na tom, že jeho hra The Longest Journey bola práve takýmto úžasným titulom. Skvelé sci-fi odohrávajúce sa v relatívne blízkej budúcnosti tu bolo prekladané fantastickým paralelným svetom Arkádia, ktorému miesto vedy a techniky vládla mágia. Hlavná postava, obyčajná študentka umenia menom April Ryan, zistí, že nie je až taká obyčajná a dokáže medzi týmito svetmi prechádzať. Na svojej dlhej ceste stretne veľké množstvo zaujímavých postav, priateľov i protivníkov, ktorých budete milovať alebo nenávidieť. V priebehu hry sa do role April vďaka šikovným herným a príbehovým mechanikám žijete tak dokonale, až začnete mať pocit, že všetko v jej živote sa vás, áno vás, dotýka na veľmi intimnej úrovni. Prežijete si s ňou dobré, ale aj zlé, víťazstva aj pády. Začne vám na nej záležať viac ako na sebe samých. A keď sa potom dostanete spoločne cez všetky príkoria a nástrahy, na konci hry sa dozviete, že vlastne vôbec nie ste tak dôležitou osobou, ako ste si celý čas mysleli. April sa stáva iba pešiakom v hre kozmických síl. Dôležitým pešiakom, stále však iba pešiakom. Hra tak končí veľmi depresívne, kedy sa z pôvodne obyčajnej študentky na istý čas stane najdôležitejšia osoba v multivesmíre, len aby bola na konci vypoklonkovaná zo scény a odišla do zabudnutia. Jej život a existencia stratia akýkoľvek zmysel, pretože dosiahla to, kvôli čomu sa narodila. Tento záver mi v hlave šrotoval ešte dobré 3 týždne po odohraní titulu a dodnes naň s bolesťou v srdci rád spomínam. Bola to totiž najlepšia cesta, akú som kedy v živote prešiel. Ve Walking Dead se zžijete s vaší hlavní postavou a i všemi, které potkáte. Lee se celou dobu snaží ochránit ty, na kterých mu záleží, a především malou Clementine, která na konci dostane tu poslední nelehkou volbu. Lee umírá a již vám dojde, že není žádná šance ho zachránit. Ve scéně, která se zdá delší, než ve skutečnosti je, vám je přesně řečeno, co musíte udělat. Potřebujete Leeho zastřelit předtím, než se změní. Nechcete, ale víte, že to je ta správná možnost. Přemýšlíte nad tím, co jiného můžete udělat, že musí být nějaká jiná možnost. Ale není. Poslední rozhovor, poslední slova a pak následuje výstřel. Posuň své hraní na nový level s výbavou Logitech. Všechno pro svůj herní komp najdeš na czc.cz. czc.cz. Sponzor pořadu. Rozhodnutí ve videohrách nejsou nikdy jednoduchá. Pokud musíte učinit rozhodnutí ve hře, jejíž příběh je chytře postaven na emocích, každé rozhodnutí vám zabere nikoli vteřiny, ale minuty. Dlouhé, prosazené minuty, kdy nebudete vědět, které rozhodnutí je vlastně lepší. Life is Strange je zářným příkladem, jak něčeho takového nejenom dosáhnout, ale jak vás zároveň svým vlastním činem dohnat k slzám. Existují dva okamžiky v této příběhové adventuře, které nenechaly mé tváře bez mokrých slz. Prvním byl moment, kdy se postava Chloe objevila v nelehké situaci a žádala mě, abych odpojila stroje, které pohánějí zbytky jejího života. V takový moment jsem nejenom propadla smutku, ale zároveň jsem s nevěřícným pohledem čelila dlouhým minutám, které mě nemohly dohnat k tomu, abych učinila jedno nebo druhé rozhodnutí. Nejsložitějším okamžikem se pro mě ale stal konec hry. Paradoxně, výběr, zda nechám čas časem a odjedu společně s Chloe daleko od Arkádii Bay, kterou nechám čelit katastrofě, nebo vrátím všechno na začátek a přejdu o Chloe, nebylo tak těžké. Chloe si vybrala sama a já akceptovala její rozhodnutí. Ale přijmout ho a sledovat, jak moment, který změnil na začátku naprosto všechno, se mým jedním klikem proměňuje na chvilku, kdy ztratím postavu i mně blízkou, bylo skutečně okamžikem, na který jsem s Brekem vzpomínala i dlouho po jejím dohrání. Pro mě ten nejsmutnější herní okamžik pochází určitě ze hry Valiant Hearts, kdy hra je už sama o sobě zasazená do pochmurností první světové války. Střídají se zde okamžiky bezmoci s nadějí. Alespoň, že ty veselější minihříčky doprovázené úžasnou hudbou vám dají ruku na rameno a řeknou vám, no tak, nebuď smutný, vedeš si skvěle a všechny zachráníš. Průběh války prožíváte z pohledu 4 hlavních postav, které společně nahlíží na válku z různých úhlů, ale herní osud je spojí dohromady. Jednou z těchto postav je Emil. Vzorný otec, který nejen sledoval, jak manželiho dcery narukuje proti své vůli do německých řad, ale sám je postaven na frontu a to dokonce na stranu německých protivníků.
Za Emila se dostanete z mnoho krutých situací. Na tajňáka pomáháte zeťákovi, aby se dostal ve zdraví domů, a když už se zdá, že je vše u konce, zhlédnete, jak generál popravuje své vlastní vojáky, protože se odmítají obětovat do prvních linií. Vám rupnou nervy a toho generála přetáhnete lopatou. V té chvíli se na vaše hrdinství nehledí a hra končí popravou Emila za zradu. Rime je pro mě do dnešního dne jedna z nejlepších explorativních her všech dob. Pamatuju si, jak jsem viděl první trailer a řekl jsem si, to vypadá při nejlepším fajn. Jenže pak přišla hlavní skladba od Lindsay Stirling a já si prostě řekl, že si to musím zahrát. Sedl jsem si s kamarádem a prozkoumávali jsme tento tajuplný ostrov, kde následoval jakýsi člověk v rudé pláštěnce. Vtipkovali jsme po celou dobu, když jsme naháněli lišku, skrývali se před obrovskými stvořeními a opravovali roboty. Mezi lokacemi se nám dostalo vzpomínek, které již naznačovaly, že něco nebude v pořádku. V poslední lokaci se vše změnilo. Obrovitánská bouře, všude nejrůznější duchové a dokonce nám zemřela milovaná liška. Ukápla samozřejmě slzička. Říkal jsem si, jak je hra krutá. Jenže najednou dojdete do konce a hrajete za smutného staršího muže. A vše začne dávat smysl. Hráli jste celou dobu za jeho syna, který zemřel během bouře na moři. Vaše šála byla ten jediný kousek pláštěnky, který jste ve skutečnosti měli na sobě vy. Celá hra byla jen jedno velké dobrodružství do posmrtného života a abyste se naposledy rozloučili se svým otcem. Celá hra končí posledním obětím a vypuštěním kousku pláštěnky z okna. Pokud jste ale po cestě sezbírali všechny sběratelské předměty, tak se vám v oběti připojí i vaše matka. Nemám slov, i při čtení tohoto textu mám skylné oči. Snad každý z nás si někdy při monotónní práci začal v hlavě cestovat jinými světy, nebo si snad i jeden takový začal vytvářet. Někteří z nás k tomuto útěku z reálného do svého vlastního světa mají větší sklony, stejně jako Louis, nejstarší bratr Edith z What Remains of Edith Finch. Pro toho se svět denního snění stal výrazně zajímavějším. Postupný rozvoj Louisova světa, Louistopie a dalších sledujeme skrze dopis psychiatričky jeho matce, ve kterém líčí postupnou cestu, na jejímž konci se stal pravým Louisem ten z jeho denních snů a ne ten, který pracoval v továrně na zpracování ryb. Snad více než srdcerivné vyprávění vám ale jeho konečné období života přiblíží sama hratelnost, kdy jako hráč začneme sekání rybích hlav odvádět naprosto automaticky a na obrazovce i v rámci naší pozornosti začne převládat svět Louisovy představivosti, který nás nakonec úplně pohltí. Tedy až na to, že my na konci této cesty budeme muset Louise opustit a zůstat v našem světě, který si ho bude pamatovat ne jako krále magické země, ale jako dělníka v továrně na rybí konzervy s tragickým koncem. My doufáme, že se vám toto video líbilo. A jaké byly vaše momenty, které vás dokázaly ve hrách rozbrečet? Nebojte se napsat dolů do komentářů. Také můžete sdílet a odebírat pro další Top 5.